Dneska tady budeme s Vendou panikat, dneska se budeme zahrát s Vendou samozřejmě. Ahoj. Jdem si zahrát panik. Ne, že netočili jsme to k němu, to mě to celkem bavilo, dlouho jsme to netočili, nebo i nehráli. Škoda, že myslím si, že tady ještě další mapa není, ale Vendou, pojď se rovnou tady přepojit do hry, aby nás tady bylo jako co nejvíc. Jo, 5 sekund, dobrý, ečko jsem tam. Díky, už jsem se lekla. Protože když je víc lidí, tak je to lepší. Kdo nevíte, o co jde, ale řekla bych, že většinou už víte, je to na způsob. Nebo takhle, ne, že na způsob, no je to jako prostě jak třeba banana eats, nebo tak. Máme tady za úkol sezbírat 3 seznamy nákupů a pak dojít do exitu. Jsou tady 2, možná víc, nevím, vím, že tady jsou 2 určitě. A samozřejmě nás tady bude nahánět taková divná smetáková věc. Vypadá to jak smeták, je tady prostě pozavření, jo, tamhle to máme, je to pozavření prostě obchodu. Bude to nějaký hráč většinou a bude nás to nahánět a my se budeme snažit tady získat náš seznam. V podstatě takhle to, co dneska lidi uvidíte, tak takhle to přesně vypadá, jako když s Makinou vždycky chodíme na nákupy, když už doma nemáme věci, tak takhle to přesně vypadá, vždycky nás tam někdo takhle nahání. Ne, jenom párkrát, jo, exit máme tady a tamhle, jenom párkrát jsme šli jako na zavíračku do obchodu a naštěstí tam bylo lidí, takže pohoda. Jabko, banán, kuře, tady mám jedno, tak samozřejmě zajdeme do ovoce a zeleniny. Jabko, banán, je jedno, jak to budete mít, předtím, když jsme to hráli vlastně poprvé, tak jsem si vždycky myslela, že to musíte mít přesně tak podle toho, jako to tam je, ale naštěstí díky bohu nemusíte. Takže prostě čmajte na ty 3 věci a jdete to odevzdat. Jenom teďka budeme muset najít kuře, to bude trošku pain a nevím, kde bude. Ale typla bych, že někde tady vzadu dole, možná? Já kuře máš přesně úplně v mrazáku. Já jsem v mrazáku, jsem u mrazáku. Já hledám frozen pizza právě, už jsem konečně našel pizzu. Ha, kuře, mám kuře. Vím, že tam mám problém s nějakýma fazolema, a jo, tady venda. S nějakýma fazolema, tak tady mám problém, protože vždycky nevím, jak vypadají. Takže jednu věc bychom měli mít. Já fupá hledám ještě poslední věc, jenže já nevím, co to je, sakra, no. Aha, máme jednu věc, teďka musíme najít zbylý 2, který po nás chtějí seznam. A, tady to je. To je ta tvoje mražená pizza, ne, jsi říkal. Jo, tam já jsem měl mraženou pizzu. Chipsy, mražená, ne, je to sýr a mražená pizza, ok, nebo co to je. Prostě, jo, chipsy, frozen pizza a fruit cup. Jo, Učkej. Fruit cup, to jsem předtím nevěděla, co je. Že my to máme oba dva to samý, chápu to dobře? Vendo, hraješ to po druhý a nevíš, já co tam. Já jsem si myslel to, že to má každý vždycky jiný, no ne, sorry. Ne, máš 3 stanoviště a vždycky tam jsou stejné věci. Ok, no nicméně já už skenuju, já už mám první věc, teda konečně, mám to. Já mám frozen pizzu, takže má co tam bylo pak? Fruit cup, ten byl teda za tebou, ten je za tebou, tady v té sekci, tady ho máš. Jo, mám. A co bylo to poslední? Ježišmarja, já nevím. Chipsy mám je. Chipsy a musím jít tudy, protože tam se nedostanu. Ještě jsme nepotkali teda náš smeták, což jsem možná ráda, protože máme ještě 8 minut, což je ještě dost. A můžete tady i závodit o to, že bude třeba první, který to splněj. Neže teďka by mě zajímalo, kde je ten poslední nákupčí slou. Většinou bejvával teda v tom, v tam je zelenina, ale bohužel tentokrát to tady není, jo, takže já jsem se pozdravý, kde jsem poslední. Je tam u zeleniny, jsi slepej? Jo, já to jsem nekoukal tím stranou. Ananas, brokolice, popcorn. Ananas, brokolice, ananas, tady je ananas a popcorn. Sakra, už utekli. Popcorn, já to budu mít, já budu možná top 3. Ne, že ne, tak rychlá jsem v životě nebyla. Mě by zajímalo, jestli schválně třeba za první místo získáš jakoby na záda právě ten pohár nebo něco takového. A možná jo. Tak, teďka musím najít teda dveře, které se dostanu dolů a jsem u nich. A ne, mobil rychlejší. No to je čupka. Bylo to fakt blízko a jinak ne, že ne, tenhle ten závěr, kdy tady prostě máte takovou kacenu, tak to byla celkem zajímavě a přijde mi i originální, za 3 minuty a 9 sekund jsem stihla utíct, 9 milisekund, chápeme se, tak jsem stihla utíct fandom. No, já se snažím teďko taky utéct, jenže bohužel mi to teda jako to, jak to říct, chytá. Mm-hmm. Ale dobrý, já jsem nějakou holku teda jako nahodil tam do toho, jo, že počkej, prosím, escape, dobrý. Ne,
jsem tě chtěla vidět v akci. Viděli jsme aspoň chvilku, když ho chtěl vysát, jsme tak. Nevadí, my se vrátíme zpátky do lobby, protože 6 minut je hodně a zkusíme se připojit do jiné hry. Ani nevím třeba, co je tady v shopu, jo? Ještě jsem do něj nekoukala. Je to všechno drahý. Vypadá to, že to je celkem drahý a většinou je to na záda všechno. Ok, jsou to baťušky, ok, pak je to drahý. Já na to, že mám 460 coinů, chápete to, vím, tam prostě nemám žádnej, protože jsem nebyla asi v top 3 nebo top 1, ale jsem ráda, že jsem jako vůbec utekla. A Vendo, na co tady čučíš? Koukám nějaký bundle, tady koukám tak nějaký jiný bundle. Jo, tady můžete mít i skiny, ale jsou taky mega drahý. Zajímavý to je. Takže jdem sem? Do prostředka? Ne, tak ne, už to nestíháme. No, musíme počkat, až tam prostě budou lidi. Je fajn, že prostě když tam není tady, máte napsáno, že to musí mít 5 hráčů, což je jako fajn. Je zajímavé, že tady mají bot mod a player mod. No, to jsem ještě neskoumala, ale tak to dobrý. Já to chápu. Bot mod je, že prostě někdo, nebo jak to říct, robot Ocem, hraje za robota. A tady to je o tom, že hraje hráč. No a jsi robota. Tady u mě? Jo, jsi. No. A víš to, že ti říkají blesku? Jsi blbá. Já bych čekala, že to jako člověka napadne hned, když tam má bot mod. Chápu, že do toho bot modu se teda připojuje mnohem víc. My tady musíme čekat, tak možná si jdem pryč a počkáme na jinou hru. Možná se nám to začíná trošku úplně tak, Vendo, pojď, aspoň už tam bude zase víc lidí. Asi tam ty se už odpojili a tyhle ty se zase tam připojili, tak tady máme já aspoň. Já jsem tam, ty tam nejsi. Já tam nejsem. No? Ne, teďka jsem vystoupila. Oh, Já tam byla, ale byla jsem venku. WTF? Jo, taky nevím. Pochopili jste to? Já tam byla. Oh, musím počkat, než Venda se připojí znova. Jdem se připojit znova. Nikam nechodím, jsem vevnitř, vidíte to, minule jsem tam byla prostě taky, jo. Ne, že mě to možná asi baví, když tam je ten hráč, protože nevím, zda jste někdy byli za toho smetáka. Já jsem měla tu čest jenom jednou zatím. A jako... Lepší je to hrát za toho hráče, který normálně chytá, takže chápu, že radši jdou do toho bota. Ale myslím si, že u toho bota je to těžší, protože jde cíleně za váma. No, když se tak vezme, tak vlastně i hráč může jít cíleně za váma. To jsem dělala minule Vendovi. Ale... Jo. A nevím, no, nevím. Napište mi do komentářů, co je pro vás lepší, pokud jste to hráli. Attention shoppers. Walmart is now closed. Dokonce vám i píše, jakou máte šanci být ten vocasník, jo, exity jsou tady, jo, jeden je tady a druhý je tamhle daleko, dobrý, alespoň víme, kde to je. Ježiš, teďka to bylo takový divný, jak mě to posunulo. Viděla jsem jeden stožár vpravo, ale kouknem se i sem, jestli tady náhodou něco není. Já tady právě furt nic nevidím, já nevím, kde jsou ty stožáry. No tady, jak tam jdeš, no tam byl. Ok, tak aspoň jeden. Tady někde jsem ho viděla. Netuším už kde, ale někde tady byl. Tak to je taky. Dokonce je zajímavý, že ty věci vlastně můžete i vyhazovat, což ne, že ne, já dělat teda nebudu. Dobře, tak to obejdeme celý a zkusíme najít prostě jiný stožár. Ano, tady jeden máme, zrovna kousek od toho, jeden jsme tak. Kuře, bagetu, mraženou pizzu, nebo co to bylo. Jinak ty jsou zrovna vedle sebe, což už nevím, co tam bylo. Bageta, kuře a mražená pizza, myslím, nejsem si jistá. Já vidím kuře. Vůbec si to nepamatuju dneska. Vidím kuře, mraženou pizzu, to bude tady vzadu, ne tady ovoce, tak ještě, jo tady, tohle to sice, jo, je to myslím, že mražená pizza. A pak bagetu, a ta by měla být někde tady v těchto věcech, teda doufám to, jo, tady, nebo to je chleba, pardon, ona to vypadá jako bageta nebo chleba, no jedno z toho, chápeme se. A třetí je v zelenině a ovoce, takže dva jsou vedle sebe. Asi nebudu tady u toho prostředka, protože tam to celkem ten týpek nebo to koště celkem kosí, tak tam radši nebudem. Je to tam úplně vybírá. Zeleninu, protože ano, přesně tak, tam je to asi dobrý, že tam chodí hodně lidí. Typa bych možná, ne že ne, jak je to vždycky tý zeleně a ovoce, takže tam je větší pravděpodobnost, dobře, tak jsem se zmínila, že tam bude zelenina a ovoce. Kuky, jo, to jsou kukysky, takže potřebuju fruit cup, ten je vždycky tady na kraji, tak toho vezmu. Pak kuky, ty jsou tady, sakra, co bylo to poslední, ha, nevím.
Já už skenuju konečně první. Možná chipsy? Nejsem si jistá, ale možná to bylič. Ne, já nechci pít, vyhoď to, drop. Proč se to zrovna přehodilo? Prosím, prosím. Tohle to chci, ano. A to poslední bylo... Já si nejsem jistá. Chipsy, podle mě to bylo žlutý. Ale vezmeme žlutý a když tak to vyhodíme, protože si nejsem teďka na tak 80% jistá. Ale budu v to doufat, že jsem vzala správnou věc. A vypadá to nadějně, že jsem jí vzala. OK. Tím pádem nám zbývá jenom ten prostředek, který je nejtěžší, tak doufám, že tam nebude nic moc těžkého, dokonce to je nějaká... Co to je, sakra okurka? Něco hnědýho, co to je? Ice cream, voda a sýr. Jak vypadá ice cream? Tu jsem ještě nebrala, sakra. Ne, jak vypadá co? Zmrzlina, to bude asi někde tady, ne? Co je tohle? Máslo, to nechci, co je tohle? Ice cream! Ježišmarja, tady je blbý, že nemůžete ani ne, on mi tu psal mojí tu... Ha, ice cream, sír a dál nevím, co bylo. Vedno, nepamatuješ si, co jsem říkala, prosím, ne. Ne, vůbec nebo, já se pamatuju své věci. Ice cream, sír, voda, myslím, že to byla voda. Maky, utíkej, protože já skákej, protože se toho chci zbavit a rychle čapneme nějakou vodu. Tady je voda, vidíte to? Tady čapnu vodu, jestli to byla voda, to nevíme, to se dozvíme teďka. Vode, zdáme to tam, vypadá to, že to tak je a budu zdrhat a nevím teďka, někde tady vzadu, myslím, že byl ten druhej, očividně nebyl. Pozor, killer byl šoknutý. Byl šoknutý, potřebuju najít dveře, já chci být první, nebo exit, takhle, a jo, mamo, prosím, Maky, utíkej, já chci být první. Já doufám, že jsem teďka dostala sem dva badgety, takže doufám, že jsem dostala ten pohárek na ty záda. Přesně 4 minuty za 4 minuty jsem to měla teda daný. Dobrý čas. Jdeme spectatit vendu. Nenechám si ho ujít, takže vendu utíkej. Jinak co to máš na těch rukách? To je magnet, ty můžeš takhle ho šoknout ten 10 sekund. Tak skvělý, tak aspoň, že jsi to měl, protože jinak bys byl kaput. A mám to, kde exit? Doleva, ne, na druhou stranu a běž rovně. Doleva, ne, doleva! K zelenině teda. A že bys byl do druhej, to se jen tak nevidí. Tím dobrý. Pádem teda se opičí. Tím pádem jdeme do lobby a jdeme zjistit, zde máme náš pohárek na záda. Stejně, když se tak vezme, tak proč se ta hra... Lime, ano, Binder Trofej. Proč se ta hra jmenuje Panic? Vendo, jak se ti líbí moje záda, kde seš? Já ti chci ukázat svoje záda. Teda v životě bych nikdy neřekla, že chci člověku ukázat záda, ale teďka to momentálně chci udělat. I zmetku. Líbí se ti? Je zajímavý, ne. Jak tam je pohárek, jakože to hoří, cool. Jsem ráda, proto si zahrajeme ještě jednu hru, aby ho třeba měl šanci, tu čest, že ho i Venda dosáhne. Dosáhne, dostane, vyhraje, chápeme se. Teďka nás bude hrát málo, jenom 6 lidí, takže 5 lidí běhá a jeden chytá, takže Vendo, máš i tu čest možná chytat. Ne. Že by bylo cool. Ne. Já ne. Hraju normálně. Ty hraješ, tak se začínám bát, kdo to je, protože jsem se i přidal radikál. A vidím to špatně, protože jsem ho zatím nezahledla. Jo, Makinu vidím, tak je to v pohodě. Ne. A nebo možný, že se teprve přidá jako někdo do toho, ale těžko říct. Přijde mi, že tady chodí víc lidí, než bylo vůbec u nás v tom výtahu. To je otázka. Vendo, připrav se, protože musíš získat pohárek. Jasně. Nějak to dáme, věřím tomu. Já mám by the way šanci na to, že budu killer 16%. Já taky 16,7. Tak jo, ne, tak hledáme, co tam mám dát? Popcorn, dort a burger, co tam bylo? Donut. Dej mi dort. Tak. Počkej, ale to je jiný donut. Kurňa, to není ten klasický. No, tady zrovna byl. Jo? Jo, hej, donut mám a teďka mi chybí teda ještě jenom popcorn. Já už mám hotovou první. Mám popcorn. Popcorn, hodíme to tam, dáme to vedle sebe, jak tady je to tvoje, jak jsi to vyhodil, ne, že jsi to nechtěl.
Vážně, tady Radikal vyhazuje věci, které nechce vůbec. Jo, jo, jo. Jogurt, steak a chleba, okej. Prosím, aspoň takhle po cestě bych chtěla najít něco, co potřebuju zrovna tam dát. Očividně, a chleba, ten potřebuju. Jogurt, steak, jak vypadá jogurt? Ale steak mám. Potřebuji jenom vodu, kde je voda? Voda, a že by tohle by byl jogurt? Jo! Zajímavý jogurt, trošku to vypadá jako zavařovačka s těma fazolama. Mám druhou ano, věc. Jako jogurt. Já jdu k té druhé věci teďka a pak asi typuju, že to bude u zeleniny, ne? Opět. Ne, není. Není? Hustý. Poprvé snad, tyjo. Vůbec nevím, kde je ta třetí. Tak, mám druhou věc a teďka teda najít třetí. Kurně, kde je ta kde třetí? To? Já nevím. Ty jsi byl teďka kde? U mrazáku? No, teď tady jsem tam byl, no, kouknout. A, jo, už to mám. Celkem blízko to bylo. Ježišmara, těstoviny, voda a fruit cup, okej. Okay. To byly těstoviny, to nebyly těstoviny, sakra, cože to bylo? Pasta, fakt, že to, fakt to byly těstoviny, okej. Okay. Tak, fruit cup, ten by měl být někde tady, nebo většinou bývá tady. Já vážně, že tady všichni vybrakovali, co to je. To mně přijde, kdyby to tam někdo na schvál jako vyhazoval na zem. Tak ví to, kde najdou těstoviny? Kámo, neříkej mi, že tady fakt je někdo, kdo to vyhazuje, protože mi to tak přijde, že tady vůbec nic není. Nedělá to Radikal na schvál? Já si myslím, že jo, protože jsem viděla, že tam najednou nic nebylo, potřebuju vodu. Já mám všechno. Mám vodu, mám vodu, mám vodu a teďka prosím, ne že ne, ten pohárek na zádech se tím mění normálně barva. A teďka nevím, čím je exit. Já nevím, kde je exit, ale už jde mám exit. Já budu, počkej, ne, já ti to chci ne, nechat. Já, Lendo, já ti to chci hledám, nechat. Já taky hledám exit. Je tady u mrazáku, tady je exit. Zeleniny. To nevím, jsem u mrazáku a tady je přímo jo, na začátku. Jo, zelenina, zelenina. Tak mačkni to, abys tam mám byl. To. Cool. Takže jsme pomohli k vítězství Vendovi, protože jsem mu to nechtěla ukrást, ne, že ne, trošku mě to lákalo. Mega rychlý to bylo, takže si myslím, že ten náš smeták, který tam byl, tak byl trošku zmatený. Nebo to hrál jako poprvý, nejsem si jistá. Radikal ten stále asi něco furt vyhazuje. Smeták je nějaký happy, okej. Okay. Co to už je? A já si myslím, že tady bychom tam mohli ukončit, protože tři hry jsou dobrý, dvě vítězství, každý má jedno, což si myslím, že je důležitý. Asi tak. A jak se říká, v nejlepším radši přestaneme, takže takhle to vidím dneska. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.